Jak to? Ale ale pozeraj dole, ne? Teraz ty, Míšo. No dávaj, Míšo. Ne. Proč ne? Ano. Hemam. Ale to je. A ještě tam musíš to vybrát na konci. Je to vibrace, počkej. Oh yeah. Oh yeah. Takže taky chraplavý vás byl. Počkej, až jsi takhle stoupnu tady vedle toho auta, já tak vyčkávám. No a teraz to urovnáš, jako, víš, jak se musíš slečnu zavět, nelen autom. Počkej, ještě.